Vítejte na pozápasové tiskové konferenci po utkání AC Sparta Praha FC Slovan Liberec. Já na úvod poprosím našeho tedy hostujícího trenéra Žolta Horňáka o zhodnocení dnešního duelu. Dobrý večer, Prime, takže děkuji pěkně. Gratulujem k Spartě vítězstvu, myslím, že se jim to radilo velmi těžko. Co se týká mojho mužstva, přišli jsme sem bodovat naplno. Bohužel čakali jsme ťažký zápas a chceli jsme se vyvarovat individuálních chyb, které bohužel jsme se nedokázali, protože po štandardní situaci 5. minutě jsme inkasovali branku, gól. Bohužel nevěděli jsme na to reagovat. Myslím si, že Poli mužstvo bylo celý zápas lepším mužstvom. Tvrdili jsme muziku v středě pola, bohužel chybalo nám to koreně dneska střelit ten gól. Minimálně na remízu, aby jsme se dotáhli. Byly nám na tom velmi dobré příležitosti. Prvý polčas Matěj Hybš zvolili, místo toho, aby strelu, zvolili prihrávku, tak jak Matěj Hybš, tak aj Malinský Tomáš. Myslím si, že to byly 200% momenty prvý polčas. Velmi ma těší, že Spartu jsme do ničeho nepustili, že druhý polčas jsme uvedomili, skočili do zápasu 30 minut, jsme tvrdili muziku a chybala ta bránka alebo chybala ten gól vyrovnávající a myslím, že ten zápas by jsme zvládli do víťazného konca. Za predvedenou hru může mať styčenou hlavu a takisto moje mužstvo. Myslím si, že nemáme za čo sa hanbiť. Bohužel fotbal sa nehraje na krasu, ale na góly. Ukázala to dneska Sparta, ktorá vyhrala. Považujeme ho za ťažkého supera. Dobre sme sa na Spartu pripravili. Vedeli sme, že nedostatky má na pravej strane obrany. Myslím, že sme z toho dosť vyťažili momentov. Bohužel ta naša slabina, že sme nedokázali to využiť a skórovať. Takže zápas sa skončil 1-0 pre Spartu, bohužiaľ pre nás. Chceli sme naplno bodovať, pretože potrebujeme každý jeden bod, chceme sa dostať pred Baník Ostrava, aby sme mohli pomýšľať o pohárov Európu. Takže tá snaha tam bola za výkon a vôbec prístup hráčov svojich musím pochváliť. Myslím si, že herne sme prehrávali druhý polčas Spartu, dokonca sme ich donútili odkopávať lopty. Ale hovorím, zápas sa nehraje na krasu, ale na výsledok, hlavne v tomto období, kde potrebujeme každý jeden bod. Takže za predvedenú hru ďakujem, ale bohužiaľ sklamaný som z výsledku. Ja ďakujem trenérovi za zhodnocenie a nyní už prichází prostor pro vaše dotazy. Petr Havlík, ČTK, abych sa teď zeptal na ten další zápas, jestli teda už to bude pro vás takový zápas sezóny, vlastne přímý souboj na Baníku. Určitě ano, jsme si toho vědomi, tím, že jsme dneska ztratili všechny tři body, ale chceli jsme právě to nějak trošku otočit a pomoci, že i keď víme, že Sparta je kvalitné mužstvo, samozřejmě já považujem stále Spartu za jedno z nejlepších mužstev v české lige, ale chceli jsme to naplno bodovat, protože samozřejmě Sparta nehraje špatně, ale je porazitelná, je hratelná, ale bohužel jsme to dneska nepotvrdili a tím pádem, že posunuli jsme tu pečať právě na to, co jste spomenuli, na tu Baník Ostrava, kde bude pro nás dosť kľúčový ten zápas v útorok, že keď chceme pomýšľať, aby sme ich predbehli, tak ten zápas musíme vyhrať. Nejaký ďalší dotaz? Pokud opravdu ne, tak vám ďakujeme. Ďakujem pekne, pekný večer prajem. Dobrý večer, trenér Michal Horňák, připravený odpovídat na vaše otázky. Dobrý večer, trenére. Dobrý večer. Prosím, Jan Vacek, Deník Sport. Dobrý den, trenére. To výhru jste si zajistili, třetí místo definitivně, tak dá se říct, že ten hlavní úkol, s kterým jste vlastně přebíral tým, splněný tady tím výsledkem? No tak samozřejmě. Já jsem přišel k prvnímu mužstvu v zimě a v zimě jsme začínali na 5. místě a byl minimální cíl skončit třetí a to se splnilo, takže jsme spokojeni tady v tomto ohledu. Petr Havlík, ČTK. Dobrý večer, byl Liberec za tu dobu, co jste hlavním trenérem. Nejtěžší soupeř, nejvíc vám to znepříjemnil? No, každý zápas byl jiný. My jsme první utkání hráli v Opavě, kde jsme hráli vlastně u nepříjemného soupeře a pro mě to bylo první utkání, takže já bych řekl, z psychického hlediska to bylo pro mě nejtěžší, ale jako soupeř musím říct, že byl nejvyspělejší asi teď Liberec. Jan Vacek. Trenér Fevada, spíš spokojenost s obranou páří, kdy vlastně Liberec neměl vlastně žádnou třeba na bránu, anebo naopak nespokojenost s tím, že jste v ofenzivě nebyl zase tak nebezpečný, jak byste chtěli být, jak byste čekal? Jo, přesně tak.
My jsme rádi, že v defenzivní fázi jsme to zvládli, to utkání, že jsme po třetí udrželi nulu a musím pochválit celou obranu, ale řekl bych, že i tak jako celou obranou fázi, která nedovolila soupeři vystřelit na branku, ale samozřejmě tím, jak nás v závěru soupeř zatlačil do defenzivy, s tím jsme spokojeni nebyli. Petr Havlík. Budete teď na dálku fandit ve finále Evropské ligy Arsenalu a Slavia, aby vyhrála český pohár, ale šli jste vlastně přímo do skupiny? No úplně se to nabízí, takže neřekl bych, že bychom přímo fandili, ale byli bychom rádi, kdyby to tak dopadlo, aby jsme mohli rovnou jít do skupiny Evropské ligy. Jan Vacek. Vlastně v nominaci nebyl Gor Kanga, tak bylo to na váš podnět, případně můžete nějak komentovat tu situaci, proč jste vlastně tady k tomu kroku neúplně tradičnímu v Čechách přistoupili? No tak nebyl v nominaci, protože porušil interní nepsané pravidla kabiny a rozhodnutí bylo společné moje a Tomáše Rosického. Já bych se nechtěl nějak konkrétně pouštět do toho, kvůli čemu to bylo, ale trest Kanga přijal a dneska byl na utkání, fandil nám a myslím si, že tak by to mělo i být. Ano, Honzo. Vlastně máte ještě tři utkání do konce sezóny, tak má otevřený dveře zpátky do týmu? Samozřejmě. Normálně se zapojuje s náma takhle, respektive on s náma trénoval pořád, ale do dalšího utkání už by měl být v nominaci. Český rozhlas. Tomáš Petr, dobrý den. Chci se zeptat, tři zápasy, tři výhry bez obdržené branky, teďka Plzeň, bude to konečně ten test z vašeho pohledu, jak na tom Sparta pod váma je? No tak je to mužstvo, které skončilo před námi. Takže my jsme ho tady porazili 4-0. Určitě to nebude jednoduché utkání, ale je to první mužstvo, které vlastně neskončilo, ale které je momentálně před námi. Takže určitě to bude velice dobré utkání a velice dobrý test. Český rozhlas ještě jednou, Tomáš Petr. Ještě to doplním jenom. Bude to o to jednodušší pro vás tuhle chvíli, když už víte, že máte jistotu toho třetího místa? No, já bych neřekl. My chceme každé utkání vyhrát a vím, že v posledních letech nemáme zrovna dobrou bilanci z Plzní, takže jdeme do toho úplně naplno, chceme vyhrát to utkání a tam jako o nějakém šetření nebo jak naznačujete, psychická výhoda. Samozřejmě může to být nějaké hledisko, že z největší pravděpodobnosti skončíme třetí, ale ne, my připravíme mužstvo, budeme chtít připravit mužstvo tak, aby jsme hráli co nejlíp a uspěli v Plzni. Petr Havlík. 3-0 za sebou, takže s brankářem Mečou asi musíte být maximálně spokojený. Ano, zatím jsem. Musím říct, že to zvládá velice dobře a jsem s ním spokojený. Jan Vacek. Trenére, vy jste před utkáním říkal, že pokud budete mít to třetí místo jisté, že se může stát, že dáte prostor hráčům, který třeba na hře tolik toho neodehrál, tak může to platit i pro ty zápasy z Plzní a na Slávy, vlastně nejexponovanější zápasy pro vás v sezóně. Ano, jsou to velice důležité pro nás zápasy a ohledně sestavy samozřejmě ještě nemám jasno, taky se musíme rozhodnout podle zdravotního stavu těch hráčů. Sport.cz, Pavel Dosadil. Trenér, já bych se vás zeptal na Kostu jednak, jestli jste po těch dvou hodně diskutovaných jeho zákrocích ho třeba musel trošku uklidňovat nebo umravňovat, řeknu. A pak ještě pod otázku, on je vlastně v základní sestavě jediný nad 30 let, tak jestli třeba ho i berete i takovýho, jakoby, řeknu, takovýho tátu, teda, který by měl jakoby, ty mladší hráče usměrňovat. Kostík je velice inteligentní hráč, velice, řekl bych, že i charakterově velice, velice dobrý kluk. Já po utkání s Baníkem Ostrava jsem si s ním popovídal, řekl bych, že i několikrát,
a on to chápe, samozřejmě je to nepříjemné pro nás, ale i pro něj, protože byl propíraný teď každý den v novinách a on to ví samozřejmě, co udělal a bavili jsme se o tom, že já už bych nechtěl, aby se to pod mým vedením takový zákrok opakoval. Je to z vaší strany všechno? Jo, tak samozřejmě on komunikuje se všema hráčema, já ho beru jako zkušeného hráče, jako kluka, který řekl bych, že tady odehrál služebně skoro nejvíc a myslím si, že on je takovým příkladem toho chování v té kabině. Trošku holimitové samozřejmě, že je cizinec, ale neřekl bych, že to je až tak moc. Je to kluk dobrý, on vidím, že i jako komunikuje s mladýma hráčem, ať je to Drchy, nebo je to Hložan mladý, takže neřekl bych jako táta, protože se bojím, aby se neurazil, i když možná, no Hložka táta asi ne, ale oni ho všichni kluci náramně respektují. Má obrovský respekt v kabině. A i tak se podle toho chová. Teď je to všechno. Trenére, děkujeme. Díky vám. Nashledanou. Děkuju. Pěkný večer.